Karena di pihak boku ayat budak seorang kiri boleh cepatnya anak anak solo mister nama Ryan Chan dan nama Ryan Chan. No, teď mi to delí. Podstatně. Přesta! Bylo by to velice pěkné, možná, že v jiném pořadí, ale takové jsou postihy, takže já to poprosím napáhnout ruku. Tak až na cílovou.